Všechny vás zdraví. Nezapomeňte dát like, odběr a sledování a také hlavně sdílení. Co vesmír vzkazuje dnes 17.4.2025? Zpomal. V tichu najdeš odpovědi, které hluk světa zakrývá. Dnes ti vesmír připomíná, že vnitřní klid je klíčem k jasnému směřování. Nehledej venku, co už dávno cítíš uvnitř. Důvěřuj svému instinktu, protože právě teď se rodí nové uvědomění. Osobní citát. Když utišíš hlavu, promluví ti srdce. Karta dne. Velekněžka. Hlavní významy. Intuice a vnitřní hlas. Naslouchej svému nitru. Odpovědi máš už v sobě. Ticho a klid. Odpovědi nepřichází hlukem, ale tichem. Tajemství a skrytá pravda. Ne vše je ještě odhaleno. Buď trpělivý. Duchovní spojení. Čas napojit se na vyšší já nebo vesmír. Ženská energie. Přijímání, trpělivost, hloubka a moudrost.